Vítám vás u průvodce výrobky Profi Baustoffe. Naučím vás pracovat se stěrkou Profi Nivelgips 35 Flex. Pokud jste to ještě neudělali, dejte odběr tomuto kanálu. Profi Nivelgips 35 Flex je sádrová samonivelační stěrka pro vyrovnání podkladu před položením finální podlahoviny. Je vhodná pod dlažbu, lino, vinyl, laminát, koberce, parkety i korek. Stěrku aplikujte na cementové nebo sádrové podklady. Své uplatnění najde ale i u problematických podkladů, jako jsou OSB desky nebo parkety. Je to proto, že obsahuje vlákna, která zlepšují její mechanické vlastnosti. Typické situace, kdy vám stěrka pomůže. Máte dřevěnou podlahu v podkroví a potřebujete ji vyrovnat. Nebo potřebujete vyrovnat staré parkety před pokládkou nové podlahy. Taky je dobré vědět, že stěrka Profi Nivelgips 35 Flex má skvělé pevnostní parametry. Nedělá jí problém vysoké zatížení. Použijte ji v bytech, kancelářích, skladech, dílnách i sálech. Není však vhodná do vlhkých prostor. Než se pustíte do aplikace, připravte si pořádně podklad. Tohle je velice důležitá část práce a často se podceňuje. Jenže pokud máte špatný podklad, pravděpodobně chybně provedete i stěrku. Podklad nejdříve přebruste, vysajte a proveďte potřebné dilatace. Savé podklady napenetrujte penetrací Profi Primer K v předepsaném ředění a počtu nátěrů. Tím povrch podkladu uzavřete. Stěrkou nebude pronikat vzduch a dobře poteče. Hladké a problematické podklady, například OSB desky, opatřete kontaktní vrstvou z Profi adhezního můstku Plus. Mimochodem, víte, že obě situace můžeme vyřešit jedním univerzálem? Profi Boden Contact funguje jako penetrace i jako můstek. Pokud je povrch hladký, naneste produkt tak, jak je, bez ředění. Pokud je povrch savý, nařeďte ho s vodou v poměru 1:1. Profi Nivelgips 35 Flex můžete zpracovat strojně i ručně. Pro ruční zpracování potřebujete vhodné míchadlo, nádobu na míchání, nádobu na dávkování vody, zednickou lžíci, zubové hladítko a ježkový válec. Postupujte následovně. Nejprve odměřte předepsané množství vody a stěrku do něj pomalu vmíchejte. Poté seškrábněte nerozmíchanou hmotu ze stěn nádoby a vše ještě krátce promíchejte. Rozmíchanou stěrku nalijte na podklad a rozprostřete pomocí zubového hladítka. V lití stěrky postupujte v jednotlivých pásech a povrch finalizujte pomocí ježkového válce do kříže. Tady máme výsledek. Perfektně rovná podlaha. A teď tipy z praxe. Stěrku dokáže nanést každý šikovný řemeslník, ale i tady platí, že ve dvou se to lépe táhne. Rozhodně si pořiďte pomocníka, pokud má vaše podlaha více jak 20 metrů čtverečních. Při zpracování pracujte plynule a bez přestávek. Při míchání dbejte na přesné dávkování vody. Nesmí být víc, ale ani míň. Stěrku můžete použít pro zalévání elektrického podlahového vytápění. To je vše. Mrkněte i na další videa z dílny Profi Baustoffe, aby hobby profi bylo.